Celý život, dá se říct, jsem se zabývala trochu alternativní medicínou. Nemyslím zrovna rostlinami, ale vším tak nějak, co může člověku pomoci. No a když jsem dospěla do období, kdy prostě přišel čas, že jsem chtěla konkrétního něco dělat, tak mě oslovili herbáře, pana Zendlicha, pana Janči, a nejprve jsem zkusila zpracovat byliny homeopaticky. A při, dá se říct, zpracování těchto bylin jsem přišla v 5. díle na kapitolku o gemoterapii. Tohle mě natolik oslovilo, že jsem začala vyrábět z pupenů tinktury, které mají nejenom léčivé účinky, ale zároveň i regenerační. Myslím si, že dnešní unavený člověk, civilizovaný, právě potřebuje to, co obsahují ty pupeny, to znamená látky regenerující organismus, stopové prvky, vitaminy, a často za ně dají spoustu peněz v podobě tabletek, a tady v této podobě jsou vyrobeny nejúčinněji působící, to znamená vyloužené tak, aby tam všechny ty látky byly obsažené a určitou dobu se uchovávají v této podobě, jak je to zpracované. Není pochyb o tom, že do pupenů rostlina ukládá to nejcennější, co jí umožňuje přežít. Tinktury proto obsahují vysoce účinné látky a léčí i problematické choroby. Například Topol, který zabírá na boreliózu. A dnes, když otevřeme noviny, vidíme, kolik té boreliózy je, ale kdo zažil člověka, který má boreliózu v pokročilém stavu, tak dovede tak nějak zhodnotit prostředek, který vedlejší účinky nemá a dokáže pomoci. A že dokáže pomoci, to vidíme každým dnem a slyšíme od lidí, jednak od lidí a jednak od lékařů. Tinktury z pupenů mají široké spektrum účinnosti a na rozdíl od řady klasických léků bez jakýchkoliv vedlejších následků. S paní magistrou jsme domluvili návštěvu s kamerou na jaře, kdy se pupeny sbírají a cyklus přípravy těchto pozoruhodných léčiv začíná. Tady jsme opravdu na rumišti podblíže železniční tratě, kde rostou takové hrozně zajímavé byliny. Tady to, co držím v ruce, je pelíněk Černobyl. Vidíte, že mě už teď v srpnu značně převyšuje. A to je úplně báječná bylina, protože může se použít i vnitřně, protože má daleko méně těch protivných hořčin, jaký má pelíněk pravý. A já ho používám teda hlavně zevně do koupelí, na koupele nohou a rukou. Činím tak podle vzoru francouzského bylináře Maurice Messeiga, který v 50. letech měl těžké legislativní problémy, lékaři a lékárníci na něho doráželi a nakonec mu soudně zakázali byliny používat na vnitřní účely, takže on se naštval a začal všechno léčit zevně koupelemi a dosáhl docela slušných výsledků a já to teď po něm opakuji. Jinak to působí velmi dobře na křečové žily, zase mám na mysli teda formou koupelí, no a kromě toho to značně podporuje srdce, cévy a krevní oběh, takže těch účinků je celá řada. A reagují na to i některé typy ekzému, i když ne všechny. Koupele jsou velmi jednoduché, utrhneme asi metr prutu, takhle do protivky ho zdrhneme, no prut se vyhazuje, protože je hodně dřevnatý a to, co nám zůstane, nasekáme jako nožem, jako pažitku do jídla, hodíme na dno kýblu, na to nalejeme vřelou vodu, tak asi do půlky kýblu, je to lepší než do lavora, aby ty nohy byly víc ponořené. No a přibližně za nějakých 25 minut ta teplota klesne natolik, že do toho můžeme ty nohy strčit bez obavy, že bychom se popálili. No a doba koupele je tak asi 15-20 minut. Takže je to opravdu velmi dobrá bylinka. Hned vedle milého černobílu roste zlatobíl. Je zajímavé, že on si právě vyhledává takové nepříliš elegantní stanoviště, jako jsou právě různá rumiště a to, co vidíte tady všude. Jeho hlavní doména využití je v urologii. Hned vedle vidíme kopřivy. Tam dál už nepůjdu, abych se nespálil. Kopřivy jsou strašně bezvadná bylina. Známá rakouská bylinářka paní Marie Trebenová tak dokonce o nich napsala, že kdyby lidé viděli, jak jsou kopřivy užitečné, že by nic jiného na zahrádkách nepěstovali. Jsou opravdu dobré. Je to krevčistící prostředek, ale co je zajímavé, dvě věci. Tak zaprvé staří astrologové říkali, že kopřiva má být trhaná do 20. května, protože 21. května vstupuje slunce do znamení blíženců a to už není pro kopřivu vhodné.
Je zajímavé, že moderní věda zjistila, že zhruba po tom 25. květnu prudce roste v kopřivě množství dusičnanů. Z tohoto důvodu bychom ji měli taky sbírat spíš odpoledne, protože sluníčko sní odpoledne a na slunných stanovištích, protože sluníčko ty dusičnany vyžene. No a ještě je tam potom jedna zajímavost, co se týče kopřiv, a sice ona obsahuje kyselinu šťavelovou. To je nevhodná složka, která při krátkodobém použití naprosto nevadí. Ale měl jsem klientku, která měla všechny možné potíže a výsledky lékaři nebyli schopni nic najít. A když jsem jí potom podrobil zpovědi, tak jsem zjistil, že paní pije litr kopřivového čaje už druhý rok. No a samozřejmě se jí vytvořily oxalátové, čili šťavelanové kamínky, a byla vlastně celá zanešená. Takže jsme museli mocným způsobem ji čistit. Bezinky jsou velice dobrá léčivá záležitost. Používá se teda šťáva, která ale musí být převařená a potom sterilovaná. A co je zajímavé, že mělo by v ní být malé množství alkoholu. Když tam ten alkohol není, tak to nefunguje. Je o tom dokonce taková pověst, nevím, jestli je to pravdivá, ale vypadá to dobře, že nějaký lodní lékař Epstein, doktor Epstein, si všiml, že námořníci, když mají revmatické potíže, takže popíjejí portské víno, že se vždycky uzdraví. No a tak když skončil vylodění, tak nakoupil pro své klienty nejlepší portské víno, které bylo v Praze tenkrát k mání na začátku století. No a oni říkali, pane doktore, je to výborný, ale nepomáhá to. A on zjišťoval a zjistil, že námořníci kupovali levné portské víno, které bylo pančováno bezinkami. Tak si říkal, aha, takže je to v bezinkách. Tak jim pro ty klienty nakoupil bezinkovou šťávu a oni zase se vraceli a říkali, pane doktore, už to není tak dobrý a taky to nefunguje. No a tak teprve do třetice se zjistilo, že bezinková šťáva ale musí být trošičku líznutá alkoholem. A potom to působí velice dobře protibolestivě a protizánětlivě, tak na bolesti kloubů, na bolesti páteře. Květy černého bezu jsou samozřejmě také dobré, ty se používají podobně jako květ lipový, jako prostředek potopudný, to znamená při nějakých těch zimních virózách, ale květy černého bezu ještě obsahují určité množství rutinu, který je dobrý na cévy, takže je to i čaj teda na zpevňování cév. Takže bezinkové produkty ano, ale opatrně. Podle starého Knajpova hesla všeho zmírova dobrého pomálu.